Modul Service je komplexním řešením pro servisní firmy. Disponuje dvěma spolupracujícími součástmi, jak pro technika v terénu, tak i pro dispečera v kanceláři. Pomůže vám zorganizovat práci z kanceláře a podá přehled o plánovaných i urgentních servisech. Neunikne vám kdo, co a kdy má udělat. Modul Service za vás pohlídá termíny, eviduje všechna zařízení, použitý materiál a dokonce i plánuje servisní zásahy. Navíc je provázaný s dalšími agendami ERP systému Vario. Aplikace Mobilní servis usnadní práci technika v terénu. Technik má po ruce všechny informace o plánovaném servisním zásahu. Aplikace navíc poslouží technikovi také jako navigace na místo. Zákazníka se ani nemusí na nic vyptávat. Veškeré informace o servisovaném zařízení má technik stále po ruce, a to včetně plánovaného seznamu činností a materiálů. Technik vyfotí stav přístroje před a po opravě a fotky se rovnou uloží do systému. Stejně tak může přidat i další informace, jak dlouho zásah trval a jaký použil materiál. Zároveň může namluvit do mobilu doplňující poznámky k servisnímu zásahu. Technik poté seznámí zákazníka s protokolem a ten ho podepíše přímo na jeho mobilu. Veškerá dokumentace je hned k dispozici v systému a letí i do zákazníkova e-mailu. Dispečer pak vidí ve Variu informaci o provedeném servisním zásahu a systém automaticky vygeneruje fakturu. Zbavte se starostí se zbytečným papírováním a přepisováním.